Pane, nechte nás být. Ne. Jde za námi? Ne, je tamhle v rohu někde skovaný. Takže čau dislidi, tady je tatínek a Barunka a my vás vítáme u dalšího pokračování z hry Roblox. Jelikož máte rádi docela výtahy, tak jsme našli ještě jeden. Skrylevator. A jdeme ho vyzkoušet. Tak jdeme do něj, Baru. Můžete říct i já. Můžeš to říct i ty? Jo, co tady je? Takže čau dislidi. Tady já bych vás vítal u dalšího videa ze hry Roblox. Hele? Pojď se, tady je strašidelných lidí úplně, vidíš to, Baru? Není to Samara? Samara, no to je. No nic, jdeme do výtahu. A jaký má obličej Samara? No ona má takový dlouhý černý vlásky. Ale jaký má tady výtah, tady velká kostra lepková, veď? Co to je? Nevím. Já si tam podívám. Pane bože, rozříznul nás tenhle ten človíček s tou motorovou pilou hnedka. Musíš jít na ten rantl, víš? Na ten rantl, ano, budeme radši příště na tom rantlu. Protože nás hnedka zabil, ještě tady je ten blázen, pojď, hele. Tam nechci jít už. Ale on je blázen, tady zaseklej trošku, ahoj. A tati? No. Ukaď, co tady má. Ježíš, my jsme spadli, dobrý. Jednička, hele, tady je i světýlko asi. Jasně. Tady je i lucernička, jestli můžeme ještě posvítit. Zatím nepotřebujeme, já jdu na ten rantl teda, jak si říkala. A uvidíme, co nás čeká dalším Ona má oči, že jo, ta kostra, vidíš? No, jaký ďábelský. Tak máme to... hele, penízky tady jsou skovaný nějaký. Máme ho my, nebo ne? Já se bojím. Tak budeme radši... Slyšíš? Ale tady je duch nějaký asi. Podívej, vidíš to? Pod námi? To je duch. Je pod námi je duch? Ne, už tam seknu, ale jo, je tady prů. Ale tam ten. Ten tam se skoval úplně nahoru, ale stejně ho ten duch chytil. Tak tam byl asi nějaký duch? Já se bojím. Bojíš se? Je tohle to nejstrašidelnější výtah, který jsme kdy hráli? Co myslíš? Já se budu přimačkovat. Přimačkávaj se ke mně, uvidíme. Tak kytince, to je moje milá. No, dostali jsme nějaký bod? Dostali jsme asi jeden bod? Pozor. Jdeš na ten rantl. Ale zase tamhle ten blázen s tou motorovou pilou. Skovat se. Na ten rantl. Já nemůžu, tam nevyskočím, Váru. Ale tady jsou nějaký ale penízky. Oni se asi sbírají i penízky, koukám. Koukej, vidíš to? A můžem si pak něco koupit? Nevím, jestli se tady dá něco kupovat. A tati, jaký má Samara obličej? Samara má tady dlouhý vlásky. A jaký má obličej? Dostali jsme nějaký vodík? Nedostali jsme žádný vodík. A jaký? Ale jak tady nějaká liška? A jaký má Samora obličej? Takový úplně vošklivý. A jaký? Vošklivý. Jak tam vyskočila ta holčička, že tam je skovaná? Jo, my tam jsme. Vypadni! Tak chci vejít s tebou! Holko blbá! Tak chci vejít s tebou, Kaklár. Jdeme dolů? Zůstaň tady. Jdeme dolů? Ne. Může tě pak zabít. Může asi. Tak zůstaň tam, jo? Ale takhle nic neuvidíme, Baru. Tak se koukej. Sice tady jako vydržíme, budeme tady jako nejlepší skovaný. Ale nebudeme se lekat vůbec. Jdeme dolů. Ne. Pojď, jak tam ten klouček chodí a nebojí se. No. Ta líška, nebo co to je za obleček. Jdeme dolů. Tady je to nuda, když jsme skovaný. Sice jsme jako dostali body za to, ale to mě nebá. Ale... Budeme se radši lekat a bát. Tak jo. Chci být přitulená. To buď přitulená. Dojedeme do dalšího patra. Ale to tam má nějakou desku tady nebo co to je? Co tam píše? 911, what's your emergency? To je ten pán s divnou hlavou. Viděla jsi ho? Jo. Viděla jsi tam? Jo. Hele, jde za nima. Snad si nás nevšimne.
Jsme tady skovaný docela. Ale já mám namalovanou pusu. Ale nějaký kamarádi už sem jdou za námi. Já mám namalovanou pusu jako my, že jo? Jsme tady skovaný, s vámi tady budeme skovaný. Tam byl ten. Z vřízkotu. Co to je? Kde? Kam šel? Do výtahu. Tam už je ale všechny asi povřískal. Jo, super. Wow. Přežili jsme. Zali jsme nějaký 3 bodíky. Se jsme spadli asi mimo asi výtah, ale... No, nás to vyhodilo z výtahu. Tak, syne. Co? Můžem si něco koupit? Hop, hop, hop. Běž nám. Jdu nahoru. Jsme tady skovaný nahoře úplně. Ježiši. Ty je poběžen. Cí. Ona schodí. Paní smrtka asi. Paní smrtko, nechte nás, paní smrtko. Jde si za tu holčičku. Ahoj, malá holčičko, chytila jí. Nech. Vůbec na mě nelez, on na mě skáče, nechtě mej. Tak, tady budem skovaný. Co jí dělá? Ona se nechce otočit, ona se bojí asi. Ale dobrý, dobrý. Fuj, utekli jsme. Ta holčička přežila taky. Jo, jako my. Ona, víš, jak, proč přežila? Protože ona tam má to žlutý. Podívej, vždycky vidíš, když jí nic nedělá nikdo, tak se to zazelená. A když jí někdo trošku něco dělá, tak se to zežlutá. A když tě normálně zabije, tak se to zžlutá. To je zase ten vrah. Rychle nahoru, rychle, víš tam. Stihnul nás rozpárat? Ne. Já nevím, ale asi ne, my jsme tady zaseklí trošku. Čo? Nemůže na nás, já tam nejdu dolů. Pojď, co tam dělá s tou sekerkou pod námi. Ne. Čau sekerko. Teda motorovou pilkou. Tamhle penízko je Roblox. Ale ono se jde stoupnout asi tamhle koukami. Vidíš to, kde stojí? No jo, tady na nás Tyvo, ta holka jestli mě strč... Tak tohle to bylo ale o kousíček. Ta holčička nás válně strčila prostě. To je zlá pěkně ta žlutá holka. Sama se bojí a strká tam v ostatní lidi. Kde je? No, ty nejradši bych jí taky strčil. Ty holko, jdi dolů. A jo, hlavně tam stojíš, ty srabe. Jdeme se tam podívat, budeme strčit. Wow. Ježiš, někdo nás chodil na zem, teď nás tady pošlapali. Tak, teďka tady budu s tou holkou, jestli mě zase strčí. Tak už budu vážně naštvaný. Tak to se tady teďka objeví baru teda. Mě se rozbušilo malý srdíčko. Malý srdíčko se ti rozbušilo. Samara! Myslíš, Samara? Že to je Samara? Já nevím. To je taková nějaká Samara z nějakou kostrou. Jo, ale dobrý, přežili jsme. Ale to je nějaká Samara z nějakou kostrou rukou, veď? No, měla takovou divnou ruku, byla divně oblečená, veď? Tak pojď, co tady bude dál? Já myslím, že Samora má takhle nějakou pusu takovou a v ní má kolečko a ostrý zuby. Tam byl zase tenhle ten blázen. Já jsem se ho trošku lek, Maru, co ty? Já taky. To taky jsi se lekla, to nemá. Co tam píšel? Hele. Pane, nechte nás pejt! Ne! Jde za námi? Ne, je tamhle v rohu někde skovaný. Mně se pořád buší srdíčko. Dobrý, můžeme jít dolů. Cítím to. Nepřežili jsme, ale kolik máme bodů? 5 bodů máme? 33 nějaký asi skoro, nebo co to je? Ta holčička konečně jí to nikdo poplatil, že spadla a něco se jí stalo. Tohle ten je tady nějaký divný. Hele, už jsme tady jen 3, ostatní jsou nějaký skovaný. Jsi připravená na další otevíračku? To je za tohleto. Nedoběh jsem pro peníze, jak zase tady byl tenhle. Ale tohle už jsme viděli, tohleto kolo. Podíváme se, co tady je za ty. Na ty vrahouny, tamhle to jsme neviděli. Tohle to jsem viděla. To je panáčka? Jo, ten je takový, který chytá děti. Aha. Tady je Šrek, veď, koukám. Jo,
On tady pořád běhá, tenhle blázen. A tenhle tady skovaný nahoře. Ale už je tady ta... Zase ta holka. Co ta holka, co do nás trká? Co tam píšou? Že za chvilku bude další ten, tak dojedeme nikam do dalšího patra. Běž tam nahoru, rychle, rychle. Ne, ne, holko, ne, ne, ne. Blavá holko, to je ta střečila. Nemůžu tam skočit, Baru, nemůžu tam prostě to lézt. To musíme zůstat ve dveřích. Haló? Bacha, je tam ten, vrah. Dobrý. Je tam ten vrah s tou pilkou. Tohle je kytinka s nějakou vrtulkou. Pojď, ten má dobrý obleček tenhle. Pozor, pane! To je ďábel, to je ďábel úplně. Tady jsme s tímhle koučkem skovaný. Takže se nám tady nic nestane. Vidíš to? Ne, tak to má tu pilu, jak se směje ještě hloupě. Dobrý, jsme tady v pohodě. Přežili jsme další bodíky, šestý. Šest přežitých výtahů máme. Můžeme se podívat, jestli si tady něco koupíme. Ok. Co to? Hele, tancujem. Můžeme tancovat. Tancujeme, pozor, jsou tady duchové, my tady tancujeme. Aha, halo? Kouká, co tady bude? Jaký policajt? Viděla jsi ho? Ne, protože já měla zavřený oči. Jo, tak to buď ráda. Kdo to byl? Takový zlej pán. Jaký? Pozbíráme tady zatím ty penízky. To byl ten pán s divnou hlavou. Jo, Clepperface. Jdeme cekýho. Za námi je. Vidíš to s nožíkem běhá? Jo, už jsem ho viděl. Musíme, no nás asi nesek, ale jo, trošku nasek. Dobrý, Baru, my jsme to přežili. Jo, super, a nazbírali jsme si nějaký penízky. Tak můžeme tancovat, nebo tak? Tak, vyzkoušíme tancovat. Co tady? Co je tam napsáno? Hej, tanec. Tohle? Druhý tanec, jak máme ty ruce od sebe úplně. A tanec tři. Tak, co tady bude skovaný, jo? Trochu nás to oživilo aspoň. Haló? Ježiš, tady bude určitě zlobivý klaun někde. No jo. Já tam nejdu, co to je? Kdo tam je? Ježiš, kuřátko. Kuřátko. Ježiš, kuřátko. Čau, kuřátko. Kuřátko. Kuřátko, nech nás. Tady... Hele, to je zlý kuřátko, která papá jenom lidi. Chicken. Chicken je kuře, veď? A hodně skáče. Čau. My jsme tady skovaný. Dobrý, super, máme to. Dáme se ještě dva výtahy, podíváme se, co tam bude. Ale ten má melón. On spapal melón. Hej, dej nám melón. Pojď, jak se láduje. Má nějakou paličku, nebo co to má. Má na ruce nějaký jojo, nebo co to je. Jojo. Aha, slyšíš ten zvuk divnej? Ne, já nemám sluchátka. Tak si jdeš. Zastala ten oběšenec. Ty vole. Báro, co to říkáš? Zase tady ta smrtka, podívej. Ta si vždycky někoho vyhlídne a jde po ní. Smrtko... Smrtko, nech nás. Ježi, on jde, ne? Co to dělá? Co to dělá s tím kloučkem? Něco se. Ne. To by začerbenalo. Pozor. Jde nás? Ne. Dobrý. Přežili jsme, ale super. Tady si stoupneme tomu Fandaxovi, si stoupneme na hlavu takhle, tady budeme vzat na hlavě, on nám bude dělat stojánek. Fandax. Co tam je napsáno? Nějaký metro. Pizza, nebo co to slyším. Tady jsme ještě nebyli. Slyšíš? Slyším, no. Tak to byl nějaký strašidýlko tady je. Co to je? Uvidíme ho tady? Tady tam ten vzadu, ne? Hele. Je Slenderman, veď? Kdo to byl? Tady je ale nějaký úplně jiný, podívej, ten je takový vysoký. Kdo to byl? Nevím. Kdo to je? Zase nás chytě. Běž, je úplně za námi. Ne, ta holčička nás zastavila. Ne. Ale jo. Ne,
Tak, dáme si poslední výtah. Jo. Uvidíme, co tady bude. Neviděli jsme třeba Štreka ještě, myslím? Mohli bychom najít Štreka nakonec, to by bylo dobrý. To pojď, ukaž nám, co tam je za tím a dví... Jo, tady jsme byli. Tady je ten vrah. My utečem si pro penízek. A nikdo nás nehoní. A takhle nahoře, zkusíme vylejt na ten autobus. Tam je penízek. Hele, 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 a nikdo neví, kde jsme skovaný. Nebo taky chce sedět, čau. Čau Fando, je tady nějaký Fanda s támi. Nočko a my přežili jsme jenom ve dvou, tak super. Tak co Baru, ještě jeden výtah a končíme? Jo. Tak jo. Ještě jeden. Ještě se podíváme do jednoho výtahu teda. Snad by tam byl takový ten černý vlak. To bychom chtěli vidět. Tak má tu... Takhle. Ježíš, to je Slendermar. Myslíš? Ježíš, podívej na ty papíry. To je ten Méďa. To je ten Méďa? Tady nesmysl. Já tam chci. Rychle. Rychle. Dobrý, ale on se tam honí s lidma. Chytil nás nebo ne? Ale my jsme na jeho hlavě, na tom medvídkovém. My jsme na medvídkový hlavě. On neví, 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 neví. My to přežijeme, my to přežijeme. My mu stojíme medvídkovi zlovýmu na hlavě. Super, přežili jsme. Kolik máme skóre? Ale čtvrtý jsme, bomba. Tak jo lidi, já si myslím, že by to stačilo. Děkujeme zase za doporučení této hry. Jo, a Barunka a Větrníček, nebo co to má? To je Kytinka. Kytinka se s vámi loučí. A příště zase uvidíme u nějaké hry. Z Roblox. To je zase ten vrah. My máme pořád, na tohleto vraha máme štěstí pořád, no. Tady je, o, to je ten nožičkář. Au, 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 a jsme mrtví. Tak jo, Baru, chceš se rozloučit? Jo. Tak se můžeš rozloučit. Tak my bychom to tady s teďko asi ukončili. Pokud budete chtít další díl z téhle hry, tak nám napište a pokud nás neobíráte, zanechte like a my si s teďkou rádi zahrajeme, že jo? Přesně tak. Takže mějte se krásně. A... Ne a měj... Tak řekni čau. Čau. Pak řekne Kytinka čau a pak já. Jo, tak čau. Čau. Papa. Opo.